Ahoj lidi, já jsem Brtaba, já vás vítám u tohle videa. Dneska to bude video ze zvedání tady v podstatě výtahu. Já tady už kousek rozdělal a je to o tom, že vás to takhle vyveze. Takže, co potřebujeme dále je asi to tady províst. Jo, potřebujeme do šepu. Víc redstone. A kudy to provedem? Řekl bych, že bychom to mohli províst tudy. Tak, teďka nás to vyveze. Wow, to vyveze sem. Takže tady bude něco, co nás otlačí dál. A lagbak. Dáme to sem. Já to asi střihnu. Teďka, než to dovedu nějak sem. Tak. Že lidi, mohlo by to teďka fungovat? Ne, nemohlo. Takže tohle má moc malý zpoždění, takže jsme v podstatě odtlačený sem. Na odtlačení. Tak a teďka to potřebujeme dál. Ale jak dál? Že když tady nemůžeme dát pistol. Ne. Já už možná budu dávat cizkou. A teďka tady. Tlačíme sem. Se můžeme odlačit sem. Takže je podle mě lepší to jít tady. A odlačit se pak víc sem. Jo. Tanda tam něco zase provádí. Jo, nevím, co tam provádí, nějaký pokusy. Dáme takhle. Ne, to takhle nejde. Takže budeme dělat. Když budu tady, tak. Ne, odtuď. Tady potřebuji mít odtlačení. To je. To zase lidi nějak střihnu a vymyslím to. Takže lidi, máme tu špatné načasování. To je trošku větší problém. Když to máme špatné načasování. Jo, dobré. Tak jsem to vyvedl.
Nějak. Čeká, to bude fungovat. Takže první se aktivuje jen do tady toho. Jo, jsem tu. Tak tohle je hustý. Tečka bychom potřebovali snout tímhletím směrem. Takže tudy. No, tak doufám, že se nám ten vestovří jen lidi líbil. Ne. Je musí být ten půl blok. O, takhle. Dobrý. Tak. Nejsem. Ne, sakra. Naopak. Tady to vyjde na jednou. Třebuje vyjít později. Takže... Craft slabý. Ježiši. To je pak bylo až takhle na tři. Takže je to v pohodě, jen je to dva tiky. Ha. Jo. Tak nás to vytáhlo sem. To je takový mezipatro. A já bych se prošel chvíli pěšky, ať taky někdy chodíme. To tu nemáme celý zredstonovaný, protože koukejte, jak je na tom znát ten redstone. Tak tady... Ježiši. Tak tady zase budeme do šepu, koupíme a skraftíme. Tak, aby jsme neviděli různý provoz. To zamaskoval. Je to se hodně zbavím. To ještě nějak víc zamaskoval. Tak, a teďka to zamaskujem zvenku. Trošku. Já to zase několikrát tady střihnu. To co tady dělám?
to by to mělo být podle mě takhle na rašoura. Hejt, protože hodíte tam něco. To nikdy nestihnu. A op! Musel být na tlačítka a čudlík. Nejme se, ne, sem to nepůjde. Sem to půjde. Tak. A máme to. Nejspíš. A to asi je všechno lidi pro tohle. Jo, ten výtah dokončíme v příštím díle, bych řekl. To, že se mi to teďka nechce dokončovat a doufám, že se vám video líbilo. Pokud jo, můžete dát like, odběr a ahoj!